Tak je to 27 let. Já myslím, že nesmíme nechat znesvětit tu úžasnou věc, která se stala 17. listopadu. Opravdu přišla k nám svoboda. Přispěli jsme také k tomu lecakým způsobem. A tohle nesmí být smazáno a já myslím, že dneska se o to leckdo snaží o to smazání. Zajímavé je pro mě je to, že zdá se, že po dlouhých letech, když jsme sem jenom přišli nostalgicky si zazpomínat, dneska se ukazuje, že ten 17. listopad je zase o něčem. Prostě je zase o tom a je naší povinností, abychom tu myšlenku svobody a demokracie udrželi ze všech stran. Pomocí evropskou nám k tomu jsou teď poslední vývoje v mezinárodní sféře, vítězství Donalda Trumpa, Brexit a tak dále, což let, kterým kteří už začali rezignovat, snad jako dodalo si ho mně určitě také. Máte tedy pocit, že v současné době část společnosti už třeba nevnímá tolik tu vybojovanou svobodu a demokracii? To nejen, že nevnímá, ale jsou tady síly, které se ji snaží zásadním způsobem potlačit. A vy dobře víte ode mě, můžete očekávat, že já řeknu, že to je spojeno s Evropskou unií a s celým nešťastným dílem, který dnes v Evropě nastává. Pouze s těmito, nebo i někde jinde byste viděl? Já vidím, těch vlivů je samozřejmě hodně, ale dneska pro nás dominující prostředí, ve kterém žijeme, je ta Evropa, je ta Evropská unie. A tady já myslím, že se vracíme obloukem k poměrům, které jsme zažívali, bohužel, před těmi 27 lety. Mělo by to být varováním? Mělo by to být varováním a byl bych strašně rád, aby si lidé uvědomili, o co před těmi 27 lety šlo, protože vám, jak tady vidím, vás novináře, tak byste buď nebyli na světě, nebo jste se akorát narodili. Takže přesně nevíte, co to tehdy znamenalo. Ale my, kteří můžeme srovnávat a kteří jsme přecitlivěli na ty všechny krůčky, nákroky, které tu svobodu a demokracii oslabují, tak cítíme jejich oslabování v dnešní době znovu a proto musíme zdvihnout hlas.